Mati, začnu dnes tím pozitivním. Stejně tak, jak rychle jste zapadl do kádru, tak stejně tak rychle jste dnes vstoupil do zápasu. Jo, super. Já jsem strašně rád za ten gól a hlavně, že jsme to zvládli za 3 body, protože pak to vyloučení, no. Něco se podařilo, něco ne v tom zápase, ale jsem strašně rád, že jsme zvítězili. Pojďme ještě k tomu gólu, který jste rychle umístil do rohu. Šlo to vůbec trefit lépe? No tak on mi to Kikin Friedek hezky přepustil a já ani nevím, proč jsem to takhle jako udělal, jako to bylo tak nějak instinktivně, takže jsem rád, že to tam padlo a ještě levačkou, tak jsem byl překvapený docela. V čem dnes byla síla Liberce? Byli jsme dost kompaktní a hráli jsme dobře do defenzivy, plnili jsme plán trenéra, takže já si myslím, že velice dobrý týmový výkon. Pojďme teď k té červené kartě. Vy jste v tom souboji byl prostě pozdě. Jo, já jsem si špatně zpracoval balón, neskontroloval jsem si prostor a furt jsem chtěl nahrávat a i Martinovi, myslím, že to byl Martin Hála, takže jsem se mu omlouval, protože jsem fakt chtěl nahrávat a bohužel jsem to trefil tak, jak jsem to trefil. Chtěl jsem nahrát na dlouhou nohu a bohužel jsem ho trefil ani nevím kam, protože v rámci toho, jak jsem chtěl nahrávat, tak vůbec nevím, co se stalo ani. A hlavně bych se mu chtěl omluvit, protože vážně v tom nebyl žádný záměr ho zranit a snažil jsem se nahrávat.